Věděli jste, jak se měří objem kufrů udávaný v technických parametrech každého nového auta? Že ne? Tak se na to pojďme dneska podívat. Sami inženýři vyskládají do kufru co nejvíce zelených kvádrů o objemu 1 litru a podle toho, kolik jich tam nandají, podle toho se určí velikost kufru. Někdo ty kostky vyskládává po hranu zadních sedadel a někdo po kryt kufru, ale přitom by ho neměli nějaká zvedávat. Při měření je naopak možný odindat všechno, co není pevně spojený s autem a využít prostor pod podlahou nebo třeba různých přehrádek. Počítač to samozřejmě umí taky, ale člověk jich tam prý naskládá opět víc. A tady se každý litřík navíc počítá.